10. I plus na 1. 5. Píče. Oj, píče. Co? Píče. Bíhej, přejde. Odkud? Píče, já jsem tě neviděl. Co? Ho. Já letím plus na 1. Píč. Je. Já jdu s knajpem, piče. Ježiši. Jo jo. Ani jedno jsem tě netrpl, že? Ježiši, mě nápoje. Což je? Je. Byliš prdel už. Piče, bude z... Ježiš. A ještě to chce hodně, hodně trénovat. Ježiš. Takže to USPčko najednou bere tolik jako. No. I možná. No. Ježiš. Tak já mám ten, že, podložku, tak se mi dá líp. Tak já budu tak jakože chodit, jakože, a nebudu se snažit a ty. Že to střílej kulomet, to USPčko.